Úvodem mi dovolte, abych poděkoval organizátorům, protože náš bezpečnostní sbor samozřejmě jako každá nová instituce má snahu, uměl by mít snahu se prezentovat před veřejností, protože ono ne vše, co se kdy napíše, tak je pravdou a samozřejmě novináři hledají ve všech záležitostech za prvé senzaci a pak teprve ty záležitosti ostatní. Takže já samozřejmě jsem velmi rád, že mohu využít této příležitosti a před, řekněme, odbornou veřejností prezentovat tyto informace. V podstatě k tomu, jak chceme získat důvěru veřejnosti, ať už veřejnosti vně bezpečnostního sboru, tak samozřejmě uvnitř, tak je zapotřebí zaprvé říct, že vznik generální inspekce je završením určitého procesu od inspekce ministra vnitra přes inspekci policie, když jste bez pochyby zaznamenali za ty poslední 3 roky určité změny v tom fungování, nicméně pořád se jednalo o zcela represivní orgán, tak to prostě to bylo postaveno. A nyní v podstatě je přesně ten okamžik, kdy se rozšiřují ty osvědčené metody a formy činnosti do těch ostatních bezpečnostních sborů. A samozřejmě je potřeba si uvědomit, co spojuje ty bezpečnostní sbory. Především to, že se jedná o kvalifikované pachatele, ten speciální subjekt. Pak samozřejmě je nám dán do výjimku role toho generálního preventisty, což souvisí s těmi novými oprávněními. Konkrétně, jak chceme dokázat, že jsme hodní této důvěry a jak chceme přesvědčit, že budeme provádět naši činnost aktivně a nestranně. Zejména přísným dodržováním zákonů. Důsledným efektivním využíváním všech prostředků, které nám jsou dány ze zákona. Dlužno podotknout, že předtím jsme měli jako příslušníci policie zařazení v inspekci všechna oprávnění policie. Ale některá samozřejmě nepotřebuje generální inspekce, proto jsou zúženě vymezeny samozřejmě v zákoně. Je to i nezávislost rozhodování o použitých formách a metodách. Dám příklad. Jestliže byla inspekce policie a předtím inspekce ministra vnitra zařazena jako jedna z organizačních součástí ministerstva vnitra, tak samozřejmě se musela řídit interními akty řízení ministerstva vnitra v ekonomické oblasti, v organizační oblasti a další. Nyní tomu tak není, jsme vázáni pouze zákonem a podzákonnými normami, které jsou obecně platné. No a samozřejmě to, že generální inspekce tvoří příslušníci a zaměstnanci, kteří nepatří do žádného bezpečnostního sboru, tak tím je dána nezávislost. Ty novinky, ke kterým se v podstatě upíná zákon o GIBS, tak především je to samostatné vyšetřování, kde role státního zástupce se mění na dozorovou, což má obrovský význam. Ten model, který tady byl posledních 10 let s vyšetřujícím státním zástupcem, nebyl zcela ideální. Mohu vás ubezpečit a po zkušenostech, které jsem s tím zažil, ať už v pozici služebního funkcionáře policie České republiky, tak i prozatímního ředitele generální inspekce, tak skutečně ten model neodpovídal tomu, co to vyšetřování mělo přinést. Dám dva příklady. Za prvé, státní zástupce prostě nemá k dispozici ten aparát s tím know-how, které je vyšetřování potřeba. A stejně to vlastní vyšetřování po stránce administrativy, po stránce provádění úkonů prováděli příslušníci policie zařazených v inspekci. Nebylo to nic nezákonného, ale prostě bylo to prostě logické. Takže ti, kteří se vlastně měli věnovat té operativě, tak se museli teda věnovat tomu procesu, což nikdy nebylo dobře. A teď, když tady vznikl nezávislý orgán, tak samozřejmě to vyšetřování se navrací k tomu bezpečnostnímu sboru a to dozorová činnost je zcela opodstatněná. Co se týká operativní dokumentace a použití agenta, v těch případech, kdy se tyto činnosti prováděly a narazilo se na příslušníka policie při provádění těchto činností, tak ten příslušný orgán policie musel samozřejmě přerušit činnost, vypořádat to se státním zástupcem a pak to pokračovat. Dnes to v podstatě může být od samého počátku. Tak to bych mohl hovořit v podstatě o každém tom, o každé té větě, která je tady uvedena. A ty novinky vesměs jsou vydiskutovány, vykomunikovány a v podstatě od roku 2008, kdy ta předloha byla ministerstvem vnitra navržena, tak v podstatě došlo k jejich vyprecizování. Co se týká výstupů, tady byla řeč o tom, že jsou jakési zákonné meze, zákonné limity,
A pak je samozřejmě to, co máme jasně dáno zákonem. Tak v prvé řadě novinka, my vyrozumíváme přímo ředitele bezpečnostního sboru o sdělení obvinění konkrétního příslušníka nebo zaměstnance a pochopitelně dáváme k tomu potřebné podklady. Tudíž ten služební funkcionář má v okamžiku, kdy je zahájeno trestní stíhání, informace, na základě kterých může provést personální opatření. To je velmi důležité, protože předtím tato povinnost tady nebyla. A jestliže ten služební funkcionář třeba věděl, že ten policista je stíhán, ale nevěděl proč, tak nemohl vůči němu provést žádné personální opatření. Minuta, výborný. Takže k těm dalším informacím je to samozřejmě dvakrát do roka informace pro příslušnou komisi, pro dohled nad generální inspekcí o podpůrných operativních prostředcích a pak to jsou metodická doporučení a navrhovaná opatření předcházení protiprávní činnosti. Konkrétně k limitování toho, co můžeme sdělit na veřejnost, tak to je samozřejmě dáno zákony. Pak samozřejmě nesmí být z toho taktického hlediska zmařen účel či ohrožen účel a výkony trestního řízení a v žádném případě generální inspekce nebude podávat a nepodává, ani nikdy nepodávala inspekce informace o živých případech. Chováme se jako každý jiný policejní orgán a okresní kriminálka také nekomentuje žádné záležitosti týkající se živé kauzy. Nicméně můžete se spolehnout, že chceme být účastní na veřejných debatách a v tom případě generální inspekce je tím orgánem, který může navrhovat a vyjadřovat se k tématům a samozřejmě navrhovat odpovídající řešení, která bez pochyby budou ve vztahu k ředitelům bezpečnostních sborů velmi účinná. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost.